Hello everybody. Dneska nové videjko a asi všichni už tušíte, o čem bude. Správně je to tak. Call of Duty Modern Warfare konečně opustilo studio a vrhlo se přímo k nám. A já mám pro vás takový krátký příběh, jak jsem si ho šel koupit, jak se mi vůbec Call of Duty hraje. A prostě říct, jaká to je hra a jak na mě působí. Protože schytává opravdu hodně hejtu a to zrovna myslím si, že není úplně jako dobře, že myslím si, že ta hra má mnohem větší potenciál, ale nekurví to vývojáři, ale tu hru dojebavají lidi, jak ji hrajou, takže asi tak. Takže first of all, jak jsem si šel kupovat Modern Warfare, nevím jestli jsem to říkal, ale já jsem si vlastně chtěl koupit Steelbook na JRCčku, vlastně to byl jediný obchod, který prodával Steelbook, stálo to myslím, že 1800, takže OK, stálo to o stovku víc, jo, takže celkem pohoda a řekl jsem si, že na to kotko fakt čekám dlouho a že bych ho chtěl prostě s tím Steelbookem. Tak jsem si ho předobjednal, samozřejmě v tom byl i klíč na betu, který jsem dostal takovým způsobem, že všichni už klíč měli, jenom já jsem ho do prdele neměl. Z nejdražší prostě normálně prodávající hrou, jo, potom už je samozřejmě nějaká kolektorka, ale OK. Prostě jsem měl Steelbook, ty kokot, za 1800 nebo za 1900, či já vím. A prostě do prdele, kde mám ten vyjebaný klíč, abych si to mohl stáhnout a zítra druhý den hrát. Tak napíšu na podporu. Samozřejmě podpora z JRC, vole, nevím co dělaj si, tam asi masti šuliny. Mi odpověděla samozřejmě až na druhý den, nebo to byl třetí den, či já vím, kdy už beta jela. Jo? Takže, hej, stahovat jako betu v den, kdy už se hraje, byl celkem poser. Já jsem samozřejmě už ji hrál od rána, protože jsme měli, máme vlastně s kámošem šernuté účty přes PlayStation, takže on si to koupil přes X-Zone a měl normálně klíč den předem nebo dva dny předem dokonce, takže si to v pohodičce stáhnul a normálně jsme hráli. Samozřejmě mi přišel klíč, že, tak jsem ho tam potom najebal, jako jo, v den vydání, super, wow, ty kokot. A prostě hráli jsme betu, já jsem natočil nějaké videjko, potom už jsem další ani nevydal, už jsem se na to vysral. No a teď už jsme jenom prostě čekali, kdy vyjde ta hra. No, takže, jak to bylo? Steelbook a JRCčko, jo? Řeknete si, v čem může být problém? První problémy byly u mě v tom, že říkám, ta hra vždycky vychází v pátek, takže objednám si ji prostě, aby mi přišla prostě na to JRCčko, já bydlím kousek od Ostravy, takže do Karolíny pěkně. Bohužel? Měli mi napsat SMSku, jo, hra vycházela tuším 25. a 25. já už v 8 hodin ráno prostě ready, ty kokot, že v 9 hodin ráno přijde SMSka, letím do Ostravy, ale letadlem, ty kokot, přistanu tam a valím domů. Nic prostě, v 8 hodin, kámo, ráno, pohodička, nic, kámoš, normálně, SMSka, pepelko či co, nějaký gejs hnedka mu napsal, že kolem 12 máte hru. A já že, no, dobré, no, tak jsem chvilku počkal, čekal jsem asi do 10 a v 10:30 jsem tam, myslím, že byl v té Ostravě. Furt jsem, jako, neměl SMSku, tak prostě, jako jsem si psal s lidma, oni, že jeď tam, víš co, že jeď tam, protože už jsme věděli, že stáhnout hru bude poser, jo, že furt se psalo 80 giga tam, já, že ty kokot, prostě já to potřebuju hrát, já to kurva chcu. Tak jedu do té Karolíny a jdu do toho JRCčka, lidi se na mě čumí, jak si boja, vole, vyšňořený, jak si PlayStation, kámo, triko, merčak, kokot, jdu si tam, pohodička, šefis, a přijdu do toho JRCčka, chu, kámo, já jsem volal do JRCčka, jo, a že kokot, oni mi to nebrali, tak volám znova za 5 minut, nic, kámo, říkám, píše, tam jsou fronty, kámo, takové, že se z toho poseru, vole, asi, kámo, já tam přijdu a budu tam ještě 3 hodiny stát. Teď jsem vyjel do toho druhého patra a prostě nikdo nikde. Pár lidí tam sedělo na kávičce a jako kolem JRCčka vůbec nikdo. Říkám, jakože už by byli všichni doma nebo jako co. Tak tam jdu a teďka vidím, oni mají prostě jakoby výlohu takovou vysklenou a tam mají ty různé banery, náhry, jo, různé ty postavy z Papundeklu a blbosti. No a teďka projdeš tou jakou tu vstupní
bránou, či jak to mám říct, se tím vstupem a hnedka je uprostřed té prodejny takový stojan, na jedné straně jsou Xbox hry a na druhé jsou PlayStation hry. No a zepředu jsou vždycky novinky, jo, to je takový jen takový sloupek a takhle tak jsou dva sloupiky a v tom bylo to nové Call of Duty a já že yes, it's here, konečně jo, teď se na to, že piče, co to tu je napsané, ta sračka, a že Call of Duty Modern Warfare již brzy, v den vydání, již brzy. A já, že normálně panický záchvat jak kokot, tak tam pochoduju v obchodě. V obchodě nikdo, prostě nebyl tam ani ten, ani prostě ten prodejce, tak já, tak jsem asi v piči, jako co tu budu dělat. Tak jsem tam chodil, vole, chvilku, za chvilku, prostě jsem tam jakože halo, je tu někdo, tak vyšel, vole, kamo, tam kdyby tam měli ty kolovu, tak já to jako zeberu všech 50 a uteču. A za chvíli vyšel a já, že dobrý den, že já mám předobjednávku na nové Call of Duty, mám tady Steelbook a že jestli by už mi ho mohl dát. A on, máte SMSku? A já, že já nemám SMSku. Nemám SMSku. A on, že no, tak to musíte mít SMSku. A já, že no dobré, ale tak jako, tak kdy si tady pro tu hru mám přijít, že už je 25. je půl jedenácté nebo kolik. A že prostě, on, ta hra tady ještě není. A já, a kdy tady bude on? Ve 4. A já, jak ve 4? Nebo ve 3, já nevím. Takže, a já, takže ve 3 nebo ve 4 tady bude hra, která už tady měla být od rána, jo. A já, že aha, no dobré. Tak jako, tak jsem jako prostě řekl tak naschle, že, a jsem vyšel z toho obchodu a že co budu dělat do prdele, já tu nepojedu znova za 5 hodin. Musím vymyslet nějaký plán. Takže okamžitě předobjednávka VRCčku dostala delete, prostě zrušeno. A šel jsem hledat dál, takže další v Karolíně Datar, dá ještě nějaké obchudky malinké. V Datartu, tak tam si můžeš koupit tak FIFU a starý Battlefield, vole, to je tak jediné. Takže vůbec, no a prostě poslední možnost byl League Zone. Takže říkám, dobré, tak jdu do X Zonu, mám to prostě nějakou štreku, ale půjdu tam, jo. No a teďka jsem to psal s jedním kamošem a ten mi říká, hochu, normálně, víš, co se mi stalo? Že on listoval prostě Alzou a pokud jste student a máte ISIC, tak tam byla sleva, myslím, že 300 nebo 200, takže za 1500 normálně pohodička nové Modern Warfare na Alze. Takže pokud hledáte nějakou koupi, jste student, máte ISIC, tak přes Alzu myslím, že je super věc jako koupit, je to, máte to rychle doma a fakt ta cena je hodně dobrá. V takovou cenu myslím, že měl jenom herní svět a ten já jsem nechtěl, protože ten už automaticky měl na webu napsané, že to vychází 25. ale doručení k vám bude až jakoby po víkendu, takže to vůbec. No, takže tak. No a já jsem okamžitě teda šel do toho X-Zonu a říkám, ty vole, jestli jako, když to nemají v JRCčku, nemají to ani v Datartu, nemají to ani v těch ostatních elektrech, prostě nikde to neměli. Já jsem prostě hodinu tam chodil a prostě nic. Říkám, ty vole, jestli to nemají v tom X-Zonu, tak co já budu dělat? Já tady jako za 5 hodin znova pojedu jenom pro tu hru a zase zpátky. Ale už jsem věděl, že jestli tam pojedu za, prostě, jestli tam pojedu za těch 5 hodin nebo za 4 hodiny, tak už prostě ten update do večera nenainstaluju nebo nestáhnu a už to nebudu moc hrát, takže říkám, ty vole, to tam prostě musí být. Tak tam prostě jdu k tomu X-Zonu v celý vyčerpaný a jenom otevřu dveře a už tam stál nějaký cápek, co si něco kupoval a platil prostě za tu hru 1699 korun, říkám, ho. To může být jediná hra, protože ty hry vždycky padají, ty cenovky, že jo. To už prostě po pár měsících už je to dole. Já zrovna v tomhle období nevycházelo moc her, co by si chtěl někdo kupovat za plnou cenu. Říkám, to je určitě ono. To je určitě ono. Tak jsem se tam ještě rozhlížel, protože on si kupoval ještě nějakou další hru, měl nějaké slevičky, blbostky. No a tam prostě je krabice s plagátama, že k nákupu plagát zdarma a takové věcičky. A teď už jsem se dostal konečně na tu řadu, že už odešel pán. No a já si tak dívám za tu paní prodavačku a tam v polici normálně najebané Modern Warfare jak cipka, nevím kolik tam bylo, snad 100. Já jsem jenom přišel po té hodině, kam úplně vyčerpaný. Takže dobrý den,
máte Modern Warfare na PS4? A ona, máte Modern Warfare, tak já si jednou vezmu. No normálně, ty kokoč, šťastný jak cip, to se mi v životě jako ze hrou nestalo, vždycky jsem si to objednal, prostě přišlo mi to domů pohoda, ale já jsem byl tak vyschizovaný, že ta hra prostě má... Prostě, že se tak tolika lidem líbí, že prostě ty české pošty a blbosti, ty dopravní společnosti budou zahlcené a že mi to nepřijde, tak jsem to prostě chtěl na prolínu. No, naštěstí tam to Modern Warfare bylo. Nebylo už teda Steelbook, ale bylo normální. Já jsem v X-Zonu, ještě dostal, nevím, jestli to půjde vidět, jsem dostal malinký odznáček, vlastně z multiplayeru, teďka nevím, jak se to přesně jmenuje. Ale byli tam dva, vlastně jeden ten Allegiance, či já nevím, jak se za ním jmenuje, ty kogo, já si to čte. Ale prostě, you know what is it. Takže tady toto jsem dostal, no a potom jsem se ještě zeptal, že jestli prostě si můžu vzít jako plakat zdarma k tomu nákupu. A ona, že jasné, že pohoda, takže jsem se tam začal dívat a ona, já mám teďka Call of Duty nové plakaty, takže jsem hnedka si vzal prostě takhle, pěkně price, jo, pěkně plagátek, nevím, jestli půjde na zeď, protože se ještě dost droluje, ale možná na něho tady něco seženu, mám to takové volné místo. Takže tak, takže tohle to bylo jako s mojím Modern Warfare, samozřejmě jsem potom přišel domů a dostal jsem hnedka 35 GB kopírování dat do PlayStationu, což je celkem kurva záhul. No a potom hnedka update, že 55, takže... Yes, takže stejně jsem dohrál až na druhý den, ale co, hru jsem měl, hra vypadá jinak takhle, prostě normální krabička, jo, měl jsem i tu kovovou, ten steelbučík, ale prostě bohužel no, takže asi tak. Takže to byl můj příběh, to byl můj příběh k Modern Warfare, a asi tak no. Z toho kotka určitě chci nějaké videjka vydávat, protože fakt mě to baví, já furt říkám, že budu vydávat, ale úplně na to seru. Ale fakt, hej, prostě chtěl bych a jako mě to kotko hrozně baví, takže vidím v tom potenciál a vidím v tom i nějakou možnost si něco natočit. Takže tak, takže doufám, že se vám můj příběh z Call of Duty líbil, protože to byl celkem pojeb za celý ten den. A uvidíme se u dalšího videa, dejte tam nějaký lajčík, nějaký odběr a uvidíme se. Čauko.